Vítejte, právě vyšla moje nová jarní kuchařka. Jmenuje se Velikonoční mámení a je čtvrtým titulem z řady čtveroročních období. Pokud si knihu objednáte na mém webu, tak k ní dostanete dárek a v březnu ji koupíte za zvýhodněnou cenu. Dneska si z této kuchařky upečeme velikonoční mazanec. Jdeme na to! Ohřejeme mléko, přidáme droždí, mouku a cukr. Promícháme, aby se droždí rozpustilo, zakryjeme utěrkou a na teplém místě necháme vzejít kvásek. Do mísy dáme mouku, sůl, žloutky, cukr, citronovou kůru, přidáme rozpuštěné vlažné máslo a vykynutý kvásek. Vypracujeme vláčné těsto, do kterého nakonec vmícháme rozinky, které jsme předem namočili v rumu. Přikryjeme utěrkou a necháme asi jednu hodinu kynout. Z těsta uděláme dva bochánky. Dáme je na plech vyložený pečícím papírem a na teplém místě necháme ještě asi jednu hodinu kynout. Potřeme rozšlehaným vejcem, posypeme mandlemi a ve středně vyhřáté troubě pečeme asi 3/4 hodiny. Po upečení můžeme mazanec pocukrovat. Více se o kuchařce Helenčino pečení Velikonoční mámení dozvíte na mém webu. Odkaz najdete v popisu. Těším se na vás příště, mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se.